Jo. Tady mám před sebou odborníka, který je největší odborník na Horňácku skoro. Pana Jana Zemčíka ze Suchova. Tak pane Zemčík, čem je naša Goravka Horňácká nejlepší? Já to musím říkat, protože já jsem Veličan a vím, že Horňácké Slivovice patří k nejlepším Slivovicám na Moravě. A to si můžu dovolit rést. To je teda pravda. To je pravda, rozumíš tomu, že na tom Horňácku v první radě je to složení půdy, je taková oblast, je to složení půdy a potom je tu dobré ovoce. Musí za to nechat pěkně dobře vyzrát, bez stopek, rozumíš tomu, dobrou pálenicu najít, rozumíš tomu, který se to vypálí a tak to je potom kvalita a kvalitní slivovice. A také je důležité velice kvas, že? S tím kvasem. Kvas je velice důležité. Kvas rozumíš těmu, musí se nasypat naraz. Ne je to, já nevím, nasypat, za týden dosypat a tak. Já to dívám třeba tak, že rozumíš těmu. Dám pětky mu duranzii, no, dám to, zvadit se to rozkvasí a pak celou bečku doplním. A co s tím dělám? S kvasem. První 14 dní, jedenkrát za týden to rozmýšlím. A potom to nechám tak už a už s tím nedělám nic, až potom pálím. A za to, že se tu na Horňácku pálí taková dobrá střelnice, tak já můžem poděkovat svému dědáčkovi a otcovi, kteří mě to vyškolili. A když se vězva to pálí do pálenice, válívali jsme v Horšicách, v Blatnici, tak potom to bývá Slivovička. No. A jiná, že je tam u nás na ten Horňácku, no tak se to vozí aj do Domanína. Vždycky se tu povídá Horňácku, že nejlepší slivovica se pálí v Domanína. No. A to si, co říká tohoto, neby se to mělo zlegalizovat, ty pálenice černé? Zlegalizovat? Je to v Rakousku, je to... Tak ono částečně je to, že si prosím potřebu můžeš udělat. No, ale zlegalizovat, aspoň by nebančovali, nebo by pančová Gora. Mali by to zlegalizovat na Horňácku. No tak na Horňácku. A tak po celé republice asi. To si co vypálí, rozumíš těmu, tak to ještě se nikdo z něj neotráví tady na Horňácku. Ale tam ti to, co pančovali, to já bych to, dám jim to vypít. Tak děkuju, děkuju. Jano, jak to zvládáš? Nejlepší Goravka je ta, která ti šmakuje. Tak, tak, tak. Je udělaná z lásku a z dobrého materiálu. To je pravda. To je pravda. Tak to nějak ale je, ne? Ale tu na Horňácku to je obzvlášť, tu jsou dobré slivy. Čekal jsem na to. Vypůjte, když přirovnáš, když vás můj otec vozívávali, když nebylo tady ovoce, tak vozívávali z Drnoholca. Tam měli švagu. To jsou tady ty naše horňácké fliše. Ta půda dělá stanoviště podnebí a všecko. Já nemám jediný stromek, který bych koupil někde v dolině. Podkopky dávám. A daří se jim to hrdivu. Já mám taky 200 stromů. My máme 85, no, takže ale já jsem menší. A mám pochovaně, všechno mám duranzí. Trky jsem všechny vyházal, protože tebo napadne tu šál. Já jsem koupil moje vyněma na buchty jednu jakousi odrůdu Stanley. Takové ty veliké. Ne? Nevím, ještě malý zpomeček. Tak je to jenom, aby dělá jako ne. A čil jsem vysadil, oni na podzim jsem vysadil, je nějaká nová odrůda, velice mě to jako nabízá od ostrohu. Jmenuje se to Topstase. A myslím, že Topstase je to nová a hodně se vydal, že to je vynikající, to je největší slast, protože mají. A nějaká rezistentní, jako je ano. Odolná. Že? A je to tak, jak durazí. A nejde to o to A on povídal, že to má, že mě to velice doporučuje. A povídal mě, že za 6 roku to bude rodit. A víš, co jsem mu já povídal? Já jsem mu povídal, za 6 roku, když tam neoberu kýbl, tak donesu ten kýbl a nasadím na hlavu. Tak děkuju, bylo to pěkné. A tak se smíju. Jde, mám tam švagra. Jo, pěkné. A jak vám chutnají horňácké slivovice? Odkud jste? Od Břeclavy. Vy tam máte lepší vína, že?